Dobrý den, vážení diváci. Televize Slovácko vám teď přináší zprávy z Veselí nad Moravou. O iniciativě radnice v jednání s vedením železáren o zprůjezdnění jejich areálu pro veřejnost vás postupně informujeme už více než rok. Aktuálně je zpřístupněná cesta pro pěší a cyklisty. Od října je konečně zpřístupněna pro pěší a cyklisty páteřní komunikace přes areál Veselských železáren. Po více než roce složitých jednání tak tento průmyslový podnik otevřel cestu lidem. Pro pěší a cyklisty je tedy v tuto chvíli plně průjezdná tato páteřní komunikace, a to od svého začátku, tedy od hlavní brány areálu železárny na Kolárově ulici až po Zarazice, to znamená, že to ústí do ulice Družstevní. V budoucnu by mohli cestu využívat také řidiči osobních vozidel. Nyní tedy probíhají další jednání mezi zástupci společnosti Železárny Veselí a vedením města ohledně majetkoprávních vztahů. Technický stav komunikace není v současné době vhodný pro osobní vozidla. Pokud získá město vlastnická práva k silnici a pozemkům pod ní, může začít realizovat opravy úseků, které v současné době nevyhovují bezpečnosti silničního provozu. To načasování další rekonstrukce této komunikace je samozřejmě odvislé od výsledku jednání v oblasti majetkoprávních úkonů. Pevně doufáme, že do konce tohoto kalendářního roku se podaří po právní stránce celou záležitost vyřešit a již v tuto chvíli v návrhu rozpočtu na rok 2013 počítáme s finanční částkou na rekonstrukci první etapy této komunikace právě v té části komunikace, která ústí do Zarazic. Zprůjezdnění železáren určitě prospěje a ulehčí alespoň částečně předimenzované dopravě v centru Veselí nad Moravou. Nákladní vozidla nad 3,5 tuny si ale cestu přes průmyslový podnik krátit nebudou. Tuto variantu vedení města přehodnotilo. Osadní výbor Milokošť už nějaký čas volá po opravě hřbitovní zdi. Minulý týden vedení města tuto investiční akci odsouhlasilo. Ještě v letošním roce začne oprava hřbitovní zdi v Milokošti. O této akci rozhodl osadní výbor již dříve. Rekonstrukce se zeď dočká až nyní. Těch problémů je tady hodně, ale tato zídka je skutečně už v dezolátním stavu, takže první, co jak si jsme prosazovali, když vedení města rozhodlo o tom, že bude každý rok dávat do krajových částí, jak je Milokošť a Zarazice, částku téměř 1 000 000 korun, tak to bylo už potom jasné, že půjdeme jaksi za tou realizací té nové zdi. V letošním roce se začne opravovat hřbitovní zeď, která je viditelná od hlavní silnice. Boční část zdi, která je v horším stavu, se začne rekonstruovat příští rok. Akce by měla být hotová do konce dubna. Tato hřbitovní zeď je připravena projektem, který ji nacenil na částku 1 350 000 korun. Dnes proběhlo výběrové řízení, do kterého se přihlásilo 7 zájemců o tuto zakázku a byla vysoutěžena firma, která se touto stavbou bude zabývat. Náklady vysoutěžené jsou nižší zhruba o 200 000 korun. Osadní výbor Milokoš předal i další náměty na potřebné investice do této příměstské části Veselí nad Moravou. Napojení chodníku na chodník okolo hlavní silnice, protože když se podíváte, tam je prakticky svah. Malé děti, když jdou do školky, tak po 4 vylezají nahoru. A starší lidi, když jdou na autobus, tak to je pro ně taky nezdolatelná překážka. Tak bychom chtěli, aby se příští rok ten chodník tam upravil tak, aby se po něm dalo opravdu chodit. A máme ještě jeden námět v ulici U Bachanky. V těchto místech je tak úzká vozovka, že se zde jen s velkými problémy vyhne auto s pěšími. Nový chodník ze zámkové dlažby by bezpečnost chodců konečně vyřešil. Úspora energií je prioritou nejen pro běžné občany, ale i pro mnohé instituce. Tímto směrem se ubírá také vedení města Veselí nad Moravou. Minulý měsíc byla potvrzena podpora z operačního programu životního prostředí. Vedení města Veselí nad Moravou bylo úspěšné v podání žádosti o dotace na zateplení hned několika veřejných budov. Jedná se tentokrát o kompletní oplášťování a zateplení budovy mateřské školy Kolárova, potom mateřské školy Tyršova a obou našich
důležitých budov v centru města, to znamená kulturního domu a budovy kina. V tuto chvíli příslušný odbor městského úřadu pracuje na projektové dokumentaci. Opravy budov začnou někdy začátkem příštího roku a celá realizace bude dokončena v polovině roku 2014. Nejnáročnější rekonstrukce se dočká mateřská škola Kolárova. Tento projekt, na který teda nyní byla získána dotace, počítá s kompletním oplášťováním, včetně samozřejmě výměny všech oken, dveří, úpravy střechy, fasády a podobně. V rámci projektu se zateplí fasáda mateřské školy v ulici Tyršova, budova kulturního domu a kina Morava. Další rozsáhlejší opravy v těchto městských objektech v rámci této investice probíhat nebudou. Celkový objem těchto projektů by měl dosahovat částky 25 milionů korun. Předpokládáme, že rámcově by ta spoluúčast města měla být někde v úrovni 12 milionů. A v tuhle chvíli tedy analyzujeme rozpočtové možnosti města, tak abychom dokázali rozložit tuto spoluúčast do roku 2013 a do roku 2014. Velmi neradi bychom se zatěžovali dalšími úvěry, naopak bychom byli rádi, abychom do toho 14. roku ponížili tu dluhovou službu opravdu na naprosté minimum. V podobných projektech bylo vedení města úspěšné již v minulosti. V příštím roce se zateplí také sportovní hala a kabiny fotbalového stadionu. V těchto objektech se bude nově topit pomocí tepelného čerpadla. Dům s pečovatelskou službou získal dotaci na ohřev teplé užitkové vody pomocí solárního systému umístěného na střeše objektu. Ve Veselí nad Moravou platí od konce minulého roku nový grantový systém. Už teď se ale intenzivně pracuje na grantech pro rok 2013. I když do konce letošního roku zbývají ještě 2 měsíce, už nyní začínají přípravy na poskytování grantů z rozpočtu města na rok příští. Za 10 měsíců fungování grantového systému vypilovali grantové komise některé drobnosti a menší nedostatky. Například posunuli termín podání žádostí o granty tak, aby o podpoře v oblasti kultury, sportu, sociálních služeb a cestovního ruchu rozhodovalo už prosincové zastupitelstvo. Ta úprava by tedy měla spočívat v tom, že sportovní oddíly, občanská sdružení v oblasti kultury, Charita, Stislava, by mohly tedy tyto finanční prostředky čerpat skutečně již od prvního týdne, od prvního lednového týdne roku 2013. V minulém roce o prvních grantových žádostech rozhodovalo až březnové zastupitelstvo. Jeho začátek byl tudíž pro mnohé organizace závislé na grantech velmi obtížný. Letos chce vedení města této situaci předejít. První kolo podání žádostí na rok 2013 tak uzavře 16. listopadu. Celkový objem finančních prostředků, se kterým v tuto chvíli rada počítá v rámci návrhu rozpočtu pro rok 2013, odpovídá částce 6,5 milionu korun. Je to přibližně o 1 milion více, než bylo v roce letošním, což souvisí se dvěma takovými faktory. Na jedné straně budeme předkládat do prosincového zastupitelstva návrh, aby byl vytvořen tzv. Grantový fond. Příjmy do grantového fondu by plynuly výhradně z povinných odvodů podle nové úpravy loterijního zákona, tedy 100% příjmů rozpočtu Veselí z výherních automatů a videoloterijních terminálů půjde do grantového systému. Oproti letošnímu roku navýší vedení města objem finančních prostředků na rok 2013 o 1 milion korun. Jedním z důvodů je převod vlastnických práv sportovní haly Kolárova a fotbalového stadionu do městské společnosti Vezbyt. Nadále není možné, aby formou veřejné podpory město z městského rozpočtu vlastně se doplácely finanční prostředky na otop, na elektro, které byly nezbytně nutně tedy spjaty s provozními náklady těchto objektů. Proto došlo tedy k navýšení objemu finančních prostředků, které jdou do grantového systému, aby právě prostřednictvím grantů měly zejména tyto sportovní oddíly dostatečnou možnost uhradit své nájmy. Do tajů latinskoamerické hudby mohli nahlédnout účastníci semináře Marty Tepfrové. Zpěvačka, kytaristka a skladatelka, která žije od 80. let v New Yorku, sice pochází z Prahy. I za mořem je ale uznávanou interpretkou právě lidové hudby střední a jižní Ameriky. Nosový pláč dítěte byl jedním ze zvuků, které se naučili vyluzovat účastníci dílny Marty Tepfrové s názvem Hlas v lidové latinskoamerické hudbě. Zvládli toho ale mnohem víc. Marta Tepfrová totiž ovládá širokou škálu hudebních postupů z latinskoamerických zemí. Mě
zajímá jako ten folklor z různých regionů a z různých zemí v Latinské Americe a třeba právě zvláštní, jak některé ty rytmy nebo ty styly se jakoby podobají a vlastně čím se liší. A protože hodněkrát to je třeba malý rytmický rozdíl, ale třeba v rozdíl jako v nástrojích, které se používají, nebo vlastně v melodiích, v kombinaci těch vlivů, že někdy to je víc indiánský vliv, někde to je víc africký, víc španělský. Uznávaná interpretka latinskoamerické hudby je z herecké rodiny. Právě díky přátelům jejího otce, kteří pocházeli z Chile, se do samby, chachi, tanga nebo bossanovy zaposlouchala už v raném dětství. Systematicky se jim ale mohla věnovat až po své emigraci do Spojených států v 80. letech. Měla jsem různé učitele jako v dospívajícím věku, například venezuelského učitele na cuatro, právě to je ten nástroj, ta čtyřstruná kytara, na kterou se doprovázím. Nebo jsem zpívala v kolumbijském souboru. Tuto hudbu vyučovala dokonce v New Yorku, zatím však převážně soukromně. S uměleckými dílnami začala teprve nedávno a kromě veselí se konaly jen v Praze. Letos teprve rozbíhám jakoby tyhle ty dílny a musím říct, že mě to jako ohromně baví, no, že vždycky si říkám tak jako co to bude třeba za skupinu lidí, protože člověk neví, jestli přijdou lidi, kteří už mají nějakou zkušenost třeba se španělštinou nebo ne. Do Česka teď Tepfrová zajíždí i jako interpretka. V příštím roce by mělo vyjít album, které chystá společně s basistou Tomášem Liškou. Základní umělecká škola Veselí nad Moravou a Mezinárodní společnost Vítězslava Nováka pořádala pěvecký koncert. Absolventi katedry zpěvu Janáčkovy akademie muzických umění v Brně vystoupili v sále základní umělecké školy v úterý 23. října. Předseda Mezinárodní společnosti Vítězslava Nováka nezavítal se svými svěřenci do Veselí nad Moravou poprvé. Moc se nám tady líbí a vždycky se na to těšíme, protože to Slovácko a Jižní Morava nás inspiruje. Zahajujeme takovou neobvyklou věcí, balada o duši Jana Nerudy, která chce schválně být v pekle, aby mohla tam ty nešťastníky, kteří trpí, což je ten náš národ, který trpí, můžeme si to tak asi myslet, aby je tam občasňovala. No a to zpívá bakalář, teďka ve čtvrtém ročníku studia Roman Hoza. Nechyběly dvě ukázky z nastudování Čajkovského opery Evžen Onegin. Vedle Romana Hozy v roli Onegina se v rámci tohoto projektu představil tenorista Lukáš Hacek z árií Lenského. Naša spolupráce s panem profesorem Schneiderem je už teraz třetí rok a je to jakože vynikající spolupráce, protože nám dává příležitost to, co naštudujeme v rámci svého studia na JAMU v Brně, použít na koncertoch a vlastně testujeme po celých Čechách, po různých pódiích a je to strašně živé a vnímat reakce publika a tím se člověk učí. Absolutní hvězdou večera byla nositelka druhé ceny mezinárodní pěvecké soutěže ze Žďáru nad Sázavou, sopranistka Marta Rajchlová. Ta na úvod zaspívala árii Karolíny z opery Dvě vdovy. Já jsem hrála od 5 let na housle, takže všichni si mysleli, že budu houslistka velká, jenomže já jsem nikdy nechtěla moc cvičit. Takže už ve 13 letech jsem se začala věnovat solovému zpěvu u paní učitelky na základní umělecké škole. Dostala jsem se pak na konzervatoř a už tam jsem věděla, že chci jít cestou profesionální zpěvačky. Samozřejmě tím, že jsem se dostala na Janáčkovou akademii do Brna, tak se to ještě posílilo, protože jsem dostala výbornou profesorku a vlastně tam už byly ty možnosti ještě větší a už člověk opravdu věděl, že teda někam to spěje. Drakiáda a veselské kolečko patří k tradičním akcím veselských skautů. Jubilejní 30. ročník pochodu, který byl tentokrát dlouhý zhruba 10 kilometrů, byl ve znamení krásného počasí a hojné účasti. Vydařila se také drakiáda. Veselské skautské středisko Čejka uspořádalo podzimní kolečko. Tentokrát vedla trasa kolem Radošova. Pěší tak mohli poznat krásu podzimní říjnové přírody Veselska, Hroznolhocka, Blatnicka a Tasovska. Kolečko dopadlo velice dobře. Zúčastnilo se
dejme tomu s pořadatelem a dohromady takových 170-180 lidí. A co bylo překvapující, byla veliká účast rodin a mladých. To bylo to, co jsme směřovali, k čemu když jsme začínali s kolečkama. Starších tentokrát chybělo. Skauti opět mysleli na nejmenší účastníky kolečka a připravili hned několik stanovič se zábavnými i naučnými kvízy. Tak to se podobalo těm minulým, bylo to především úkoly zábavné, nenáročné. Je to opravdu směřované spíš pro ty rodiny s dětmi, tak aby děti po ten dlouhých úsecích a po rovině se nenudili. Byly tam různé otázky, spíš takového humorného typu, byly tam sportovní věci, třeba chůze na chůdách, byla tam i střelba z kuličkových zbraní, střelba z luku, byly tam různé další disciplíny, spíš pro pobavení a samozřejmě nechyběly lana. Nejmladším účastníkem byl teprve roční Jeník Telich v Kočárku a nejstarší milovnicí turistiky bylo 74 let. Týden před podzimním kolečkem uspořádali skauti drakiádu. Nad veselskými loukami se proháněla asi 40 draků. Drakiáda byla výjimečná určitě krásným počasím. Počasí nám přálo, bylo slunečno, ale také foukal vítr, což je ideální při pouštění draků. Sešlo se nás celkem kolem 80 lidí, malí, velcí, draky byly ručně doma vyrobené, ale taky kupovaný samozřejmě. Takové tedy byly uplynulé dny ve Veselí nad Moravou. Já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi na viděnou u dalších pořadů naší televize.